Tak byli jsme si před dnešním zápasem vědomi důležitosti utkání a tomu jsme de facto podřídili všechno a já jsem rád, že se nám to podařilo ukopat tady na Kladně, když to nebylo jednoduchý a vůbec nelehký a myslím, že oba dva mančafty předváděli výborný hokej, jak dopředu, tak dozadu a ty lidi, kteří dneska přišli semka, tak si myslím, že museli i přesto, že domácí prohráli, odjít spokojeně. Samozřejmě souhlasím, byl to boj, samozřejmě tomu trošku nahrálo počasí venku, takže ta kvalita ledu byla trošku horší a jak my, tak i hlava jsme si zatím šli. Dí se to těžko, protože samozřejmě jsme dostali góla 3-4 minuty před koncem a bylo to o tom, kdo ten gól dá rozhodující a dala ho Dukla a my jsme venku.